Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího dílu Krypto Akademie. A v dnešním díle si tady na streamu povíme něco o tom, jak předpovídat budoucnost. Jdeme na to. Nebojte se, nebudeme dělat žádný kouzla, žádný čáry, nebudeme tady mít žádnou křišťálovou kouli, to v žádném případě ne. Podíváme se na to, jak můžeme předpovídat budoucnost díky predikčním marketům. Co je predikční market? Je to něco, co třeba běží na Ethereum v poměrně asi té největší míře, o co jde. Pojďme si to rovnou říkat na nějakým konkrétním příkladu, abychom to co nejlépe pochopili. Představme si, že máme před prezidentskýma volbama ve Spojených státech amerických máme dva kandidáty, máme Biden a máme Trumpa. A teď samozřejmě otázka je, kdo z nich vyhraje. To je to, co nás zajímá a to je ta budoucnost, kterou my chceme nějakým způsobem odhadnout. Jak to v tradičních marketech funguje. Dejme tomu na začátku, že má každý z těch dvou kandidátů šanci na to, že uspěje a dostane se do prezidentského úřadu 50 na 50. Uh, pojďme si to dát tak, že součet bude vždycky jedna, takže žádná celá pět má hodnotu výhra Donalda Trumpa, žádná celá pět má hodnotu výhra Joe Bidena a teď o co jde. Vy vypíšete v úvozovkách sázky na tyhle ty dva, na začátku každý 50 na 50. Do toho trhu vám nejdřív začnou chodit lidi, kteří možná mají nějaké politické preference, mají někoho z nich radši a začnou si kupovat akcie toho daného prezidenta. Zatímco u sázkových kanceláří nám kurz pro jednotlivý, jdeme tomu sportovní nebo politické události, určují bookmakeri, tak tady je to čistě daný na nabídce a poptávce. To znamená, znamená, že čím víc lidí, nebo pokud bych při toho marketu přišlo víc fanoušků Donalda Trumpa, tak samozřejmě ta pravděpodobnost nebo ta akce je to Donalda Trumpa začne e, získávat na ceně a Joe Biden bude klesat, takže se může stát, že třeba bude 70% nebo žádná celá 7% pro Donalda Trumpa a žádná celá 3%, tedy 30% pro Joe Bidena. To je ten první nával lidí. Nicméně predikční market je samozřejmě o penězích, protože máte šanci e, na konci uzavření každého marketu, jedna z těch akcí má hodnotu jedna a ta druhá má nulovou. Takže máte samozřejmě šanci tam vydělat poměrně pěkné peníze a to do toho trhu začne přitahovat lidi, kteří té dané problematice rozumějí. To znamená, že do pradičního e, marketu na to, kdo vyhraje volby ve Spojených státech amerických, začnou přicházet politologové lidi, kteří mají blízko k politice ve Spojených státech, kteří tomu rozumí, kteří možná mají nějaké informace, který nemá ten zbytek trhu. Takže se může stát, že přijde na ten trh někdo, kdo třeba já nevím, někde zjistí, že e, Trump odstoupuje. Hodně velkých cify, že jo? Ale ok tak tenhle ten člověk se samozřejmě nebude dívat na to, jakou hodnotu má, má Trumpovo akcie a jakou hodnotu má Bidenovo akcie, i kdyby to bylo 70 30 ve prospěch Trumpa. Pokud tenhle ten člověk ví, že Trump 100% odstoupí, že se na něj něco chystá a já nevím co všechno, tak začne kupovat letní akcie toho Joe Bidena. Tím, že je začne kupovat, tak začne vlastně tu jejich, tu jejich cenu opět tlačit nahoru. A tímhle tím způsobem nám do toho trhu přichází mraky lidí s různými Informace má, které mají o těch událostech, o kterých se vlastně hlasuje. A bez pohledu na to, kolik ty dané akcie stojí, tak tam vlastně přichází s tím svým názorem. A kupují tu variantu, která je podle těch jejich informací nejpravděpodobnější. Pak nám přijde sčítání hlasů a teď samozřejmě vidíte, že první okrsek obrovský čísla, dejme tomu pro Joe Bidena, takže co začnou lidi dělat, začnou okamžitě prodávat ty Trumpovo akcie, protože mají pocit, nebo i podle toho sčítání, to vlastně vypadá, že vyhrává Biden, takže začne růst cena Bidena, protože ji lidi kupují seštou si nějaký další tři, čtyři volební okrsky, najednou je ta situace obrácená, vyhrává, vyhrává, Donald Trump, takže lidé zase automaticky začnou, protože chtějí být u toho, až on vyhraje, prodávat akcie toho Joe Bidena, nakupují toho Donalda Trumpa, tím pádem zase opět šponují toho, tu, jeho cenu. Ve chvíli, kdy jsou vlastně spočteny všechny ty výsledky, tak ten prediční market odpovídá tomu, jak to vlastně dopadlo. A Byste si možná do říkali, že prediční market je nějaký jako sázení, akorát že na Ethereu nebo v kryptu, tak tady se dostáváme vlastně k jádru celého pudla. Protože v kryptu funguje něco, něco, čemu se říká orákly, což je nějaká služba, která vám je schopná tahat data z reálného světa. Takže vám třeba hlídá cenu dolaru, může vám hlídat, já nevím, teplotu v oslu, úplně cokoliv. Tyhle ty orákly jsou samozřejmě drahé, protože je to nějaká technologie, která se někam musí sahat do databází v tom reálném světě a musí je přenášet do toho světa kryptoměn. Tradiční market, ale vlastně dělá ten orákl sám sobě, protože doopravdy dostanete na ten trh tu informaci, jak to ve skutečnosti v tom reálném světě dopadlo. To je vlastně varianta čísla jedna varianta nejčastější, nejpoužívanější predišní markety, jako například Polymarket a mnoho dalších. Predišní markety ale nemusíte využít nutně k tomu, abyste lidi nutili, nutili sázet nebo vyhrávat, a nebo to můžete prostě použít k nějaký další skutečnosti. Představme si, že starosta města, úplně jako strašně omezená, ořezená přestava, ale myslím si, že pro ten náš příklad to bude bohatě stačit. Pojďme si představit, že starosta města přemýšlí nad tím, jak zvednout turistický ruch v daném městě a zároveň přemýšlí, že by se mu na náměstí líbil krásný velký park. A teď samozřejmě ta otázka je, jestli ta stavba toho parku zvýší ten turismus v tom daném městě. Ten starosta může pro svý lidi vypsat dva prediční markety. Jeden je ten, kde se budeme ptát, jestli pokud se ten park postaví, jestli se zvedne turismus v městě, ano, ne. Opět fungujeme stejně jako u Bajdna. Zase začnou na toho trhu chodit lidi, kteří tomu rozumí, architekti, lidi, kteří mají veřejní mínění, lidi, kteří vidí do cestovního ruchu, začnou tam vlastně vnášet nějaké ty svoje myšlenky nebo respektive myšlenky, které jsou podloženy nějakýma jejíma reálníma datama, protože chtějí samozřejmě volit tu správnou variantu. No a pak máme druhý prediční market, jestli zroste, turistický ruch ve městě, když by se ten park nepostavil. Jsou to vlastně dva protichůdní markety. Jeden je závislý na postavení toho parku, ten druhý není. Prakticky se nám zájem vylučují, úspěšně může být pouze z nich jenom jeden, ale vy jste si vlastně tímhle tím způsobem naprosto krásně udělali to. Funguje vám tradiční market, kam lidi z veřejnosti, odborníci a lidi z vašeho města vyjadřují svůj názor na to, jestli pokud ten park bude stát, jestli se zvedne turismus. A na druhé straně vám ty lidi vlastně dávají svůj názor a pohled na to, a vlastně třeba i ty turisti, jestli se ten turismus zvýší, když ten park stát nebude. A vy máte dvě hodnoty. Vidíte, jak to vypadá, pokud by ten park stál s turismem a jak to vypadá, kdyby ten park nestál s, tím turistem, s turismem. A vám jako starostovi to může dát nějakou volbu na rozhodování prediční markety je něco, o čem se moc neví. Většinou se právě ukážou před volbama ve Spojených státech amerických, protože e, tam ta volatilita těch jednotlivých akcí, těch doudaných kandidátů je opravdu veliká, dají se tam dělat pěkný peníze. Nicméně, přátelé, tohle to není žádná finanční rada. E, prediční markety se dají použít v mnoha způsobech. E, ta hlavní myšlenka, nosná myšlenka toho není, že to je nějaký gamble, ale jste opravdu schopní nějakým způsobem predikovat budoucnost a e, mít tam reální data od reálných lidí a tím, že ty lidi máte decentralizovaný po celém světě nebo v nějakém v v v místě, v nějaké geolokaci podle toho, o jaký tradiční market jde, e, tak ty data, které dostáváte od toho predičního marketu, jsou z různých koutů světa, města, je to celkem jedno, nicméně jsou různý, není to závistí na jednom bookmakerovi. A právě díky tomu, že se vám tam tyhle ty data přináší, tak vy jste schopní celkem uh, velice pravděpodobně predikovat to, jak daná událost skončí. Můžeme se klidně v dalším dílu Crypto Akademie podívat na nějaký prediční markety v praxi. Do té doby se mějte fajn a buďte na sebe hodný. Ciao.